Ah, this is bad! I hate green beans, I like carrots, I'm a dying to two fairies. Officer, I got one question best for you. In their tongue, he's Ovaltine. Dragonborn. Scorcha! Nazdrav zdarek lidi, zdraví vás Snyder a já vás vítám u nového videa z Robloxu a předem vám chci říct, že tahle minihra je šílená. Omlouvám se, že koukám do zdi, ale je to proto, protože mi trvalo strašně dlouho najít nějaký tichý místo. Ano, možná tomu nevěříte, ale je to tak, protože v téhle minihře jde o to, že musíte křičet. Musíte prostě řvát, ne sice takhle, ale... uvidíte sami. Všichni okolo tady řvou jak blázni, různý sound efekty, různý meme soundy a MLG soundy, prostě je to šílený. Jako úplně na začátku, když jste takový basic noob, tak začínáte klasickým uf. Prostě znáte dead sound Robloxu, když umřete, tak máte uf. Teď si to ukážeme, jak to funguje, jenom jak kliknete na tady to tlačítko křičení a uděláme uf. Prostě tak to funguje. Tím, že klikáte na tady to tlačítko a řvete, tak získáváte body a za ty body si pak můžete upgradeovat křičení a různé sound efekty. Já už tady nějaký mám a musím teda upozornit, fakt si stlumte sluchátka, protože to bude nahlas a byli jste varováni. Určitě dejte like na tohle video, protože budu muset přežít ten křik venku, vy ho taky sice budete muset přežít, ale v těch mojich sluchátkách teďka, já to potom ještě nějak upravím ten zvuk, aby to bylo zase tak strašný, ale musíte to taky zažít se mnou prostě. Takže jdeme ven. Já se netěším lidi, je, už to začíná. No, už tu běhají. To je šílený, prosím, nechoďte hlavně za mnou. Dobře, dobře, hoši, mějte se hezky. Já chci být někde daleko od nich, kolik tady je lidí? Jo, docela dost. Oni jsou všichni tamhle v tom baráku a já budu radši tady. A jdeme na to, zkusíme si tady dát něco, co už mám, otevřený. Abyste viděli, jaký to je. Dáme si třeba MLG, jo. Můžete si tady zapnout i memes, efekty. A to je fakt šílený, připravte se na to lidi. Fakt se na to připravte. Tak 3, 2, 1. Jo, přesně takhle to funguje. Za tady ten MLG sound dostanete 100 těch bodů, takže to je zatím asi nejvíc z těch všech soundů, co mám. A čím blíž to přiblížíte, tak tím víc to jde slyšet. Koukejte na to, já to pustím třeba ještě jednou. A to je úplně dozadu. Tak to skoro vůbec nejde slyšet. A jdou slyšet jenom ty MLG soundy, nebo ty meme soundy. Dobrý jo. Takže, co si dáme teďka? Podíváme se, co tady je. Máme tady SpongeBob John Cena, OK. Tak jo, mám vybranýho SpongeBob John Cena. Jdem na to. John Cena! Ach jo, to je fakt šílený tenhle minihra, takže pokud si to chcete zahrát, tak... musíte se připravit na to, že tady jsou fakt blázní lidi. Prosím, nepronásleduj mě. Ne. No. To je fakt šílený tohle sto. Jo, to je špatný. Jo, tady kam holka běží. It's raining day. A běží, víš co? Čum na ní, ona podběhne kolem tebe, kámo. Buď tam, pojď, jdi na cestu, na tu bílou a koukej na tu holku. Na tu cestu jdi bílou, ona tam běží, ta holka, vidíš jí? Jo. It's raining day. Poslouchej. Skadr!
přímo za ten MLG sound dostáváš 100 těch bodů a prostě čím blíž si to přiblížíš tu kameru, jakoby scrolluješ, čím blíž, tak tím víc to slyšíš na hlas. A můžeš tam zapnout i mýmty, prostě ty efekty, vedle toho upgradeu. Jo, memes on. Tam bude střílet, víš co. Já se jdu podívat, kama, tady mám 1000... Díky, díky. Co děláš, můj bažíní? Moje uši, kámo. Pojď, holka. Ona se nějak zmenšila. Kama, čekaj. Já na ní čekám prostě, jak se to má nemůžu. OK, ona se zvětšila teďka hodně, ale... What are you doing in my swamp? To nechápu, jaká. Kámo, kde to sakra jsem, opět levituju. Jak proběhla, víš co? You know what? I think we're gonna be friends. To je ten blonďák, víš, kde to je, ten kluk, prostě. Taký blondětej. I think we're gonna be friends. I think we're gonna be friends. Dobře, tancukám. Lezu, lezu, to světlo? To světlo. Kamu, co to tady je? Vidíš tohle Titanic? What? Počkej. Co dělá? Mistr. Já tam chci, kámo. Tam se můžem dostat? Asi jo. Ne, kámo, nemůžem. Možná to, jo? Kam jsem tu? Cože? Jdeme na lodi, kapitán. Víš co? Kam jedem? Nebo kam plujem spíš? Kam letíme, když na to tak koukám. Jo a jo, to docela lítá. Jsem skoro spadl. Kámo, já nemůžu jdeš nahoru. Jdeš do kapitánský kajuty. Ono se nedá vyskočit možná nahoru. Čekej. Jo, dá, pohoda. Já spadl do komína. Dobrý, jsem venku. Ježišmar. Jo, pohoda. No, you know what? I think we're gonna be... No, dobrý. Já jsem skočil dolů. Pojď, kámo. Yo, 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 yo. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Kámo, mě zajímá, jestli znáš tohle sto, jo? Počkej. Víš, co to je? Ze Star Wars. Ne? Jojo. Ne? Jojo. Ne? Počkej, to je to, vole. Jurský park, vole. Jo, kámo, nice, dobře ty. Prostě Jurský park, ten nejvíc cute sound, hej, co je tady. Stop it. To jsem ready, jsem ready. Musíš být ale hodně ready, jsi fakt hodně ready. Jsem super ready. Já nevím, to, možná to bude znát, měl bys to znát z takých videí, jestli jsi to někdy viděl. Vždycky se něco stane, víš co, pak to be continue. I'm Michael Joe. Do a barrel roll! Do a barrel roll! Do a barrel roll! Take it easy. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Scatter, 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 scatter. Whoa. Okay.
Jak to jde z toho? Nahoře? Vidím. I am the one, the one, your son don't need a gun to get respect up on the street. To mám milion už. Can't touch this. Can't touch this. Za to mám úplně hodně, ty krásu. OK. Run. Uzná každý tajku. Je to máš taky. OK, poslední sound, který si zkusíme. Ukaž si. Tam je světlo, jo? Vidím tě. Jseš ready? Jo jo. Tak jo, doufám, že to bude slyšet. Koupit, OK, please. Jdeme na to. Boom. No jo. Poslední sound, kámo. Ještě si ho pustím. Tady jedu do jeskyně, normálně si ho pustit. Pojď se mnou do jeskyně. Raiders go have merely music, 200k subs. Pojď ke mně do jeskyně, pojď do mojí jeskyně, Eze. Já už běžím. Kde jsi? Nevidím tě. Já už jsem umřel. Jo, tamhle, už tě vidím. Přijdej na ty nohy. Kámo, to bylo tak smutný. Ne, dělám si srandu, vůbec to nebylo smutný. Hail to the king, baby. Ukáž, jak jsi ten megafon. Hail to the king, baby. Dej mi ho. Hail to the king, baby. Asi na big, kámo. Hail to the king, baby. Jo, okay. Jasný. Jak to funguje? Oh, aha, takhle. Hail to the king, baby. Hail máš hlavně dvojnásob SPček za to. Wow, tak počkat, to ještě chci vyzkoušet. Když to nám teďka u toho dědy. O, dědo. Jakože bys to dal 100x 200, jo? Já nevím, kámo, kolik se to dá. Pojď, dědo. Koupit. OK. Kámo, ten první má 2 biliony, nebo co to je jako za číslo? Kámo, já nevím. Má brutálně hodně. Co já si tady ještě můžu koupit? Když, já už to chtěl ukončit, ale když už mám ty body. Co je Dundun, kámo? Já na to nemám, kámo, nemám na Dundun. Já potřebuji 30, tak počkej. Ještě jednou. Vyřešíme to. Dáme si poslední Dundun. Tak jo. OK. Pojď do jeskyně. Už běžím. To musí znát, kámo. Stoupni si. Koukej do kamery. A... Hail to the king, baby. To je to na tu kočku ten záběr, nebo na něco vždycky. Jo, jo. Ty krása, to je už dost bodů, ale počkej, počkej, stoupni si tam, to je takový to. Koukej na mě, takový no. To, zapni to. Hail to the king, baby. Kdyby tam vykoukala kočka, víš co. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak. Pokud kamo... ano, tak počkej, kde to mám? Já jsem zvědavej. Pokud ano, tak. Hail to the king, baby. Já jsem kamo zvědavý, jestli z toho lidi nezbláznili. Ale ještě jednou. Prostě běhám po desku nebě zírka. Ještě jednou teda, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a u dalšího videa čus čus čus. Hail to the king, baby. Kamo, to je taková blbost, to je neskutečný. Čekal jsem si říkal, jo, to bude něco zajímavého shoutout, tak budeš třeba řvát, to dostáváš peníze.